Já jsem se narodila na Dolním náměstí na Vsetíně, přesně v místě, kde je dneska Masarykova knihovna informační centrum. Narodila jsem se v prosinci 1941 a dětství jsem prožila jednak dolů na Vsetíně, ale potom nahoře na Dušné v dřevěné chaloupce, kde měl můj tatínek jako okresní cestmistr zázemí, jako světničku v cestářském domku, a kde jsme trávili celé jaro a podzim s babičkou, s dědečkem a s mými bratranci a sestřenici. Tady na Dušné s námi dědeček chodil, ukazoval nám spoustu věcí kolem, seznamoval nás s přírodou a hlavně navštěvovali jsme místní pasekáře, kteří měli koně a kteří zároveň pracovali u mého táty na stavbě silnice, která vede tady z Dušné směrem dolů na Malou Bystřici. Můj táta byl členem organizace Josefa Sousedíka. Záznamy, které o tom mám, a vzpomínky jeho přátel, kteří přežili, ukazují, že on v té organizaci aktivně pracoval už od jara 1944. Byl zařazen do vojenské sekce a vzhledem k tomu, že vykonával funkci okresního cestáře a vzhledem k tomu, že byl aktivním důstojníkem Československé armády a také v původním povolání stavař, tak Josef Sousedík využil tady těchto jeho znalostí k tomu a začlenil ho do pro potřeby získávání jednak zpravodajských služeb, ale hlavně přípravy pro výstavu bunkrů, pro zajištění zhozu zbraní a také, co se málo ví, pro přípravu letiště v případě povstání, které mělo být pod Žebračkou v prostoru Ústí Janová. Ve válku Jasenka, ke které patřila Dušná, byla samostatná obec, ta nepatřila ke Vsetínu. A tady to sedlo bylo v podstatě takovým centrem přechodu party, jednak ze začátku války lidí, kteří utíkali do zahraničních armád a snažili se přes hřeben Vsetínských vrchů dostat na Slovensko, případně do Polska, a později při přechodu partizánů, kteří se zase snažili dostat ve 44. roce z Bečev směrem na Vsetín. Takže tady opravdu se setkávalo spoustu lidí a většina těch lidí, kteří tady na pasekách bydleli, byla nějakým způsobem tady do té činnosti zapojená. Děda nám vždycky večer, on byl stolař, udělal nádherné divadlo loutkové a večer nám hrával pohádky. A druhý den ráno řekl, že si na ty pohádky budeme hrát. Takže my jsme dostali, například nám vykládal pohádku o červené karkulce, tak jsme každá, my jsme tam byli dvě malé holčičky a naše o 12 let starší sestřenice, dostali jsme košíky, do košíku jsme dostali nějaké svačiny zakryty a měli jsme za úkol to dovést k potůčku, kde to máme položit, aby ten vlk to našel a nesežral tu babičku. No, tak to jsem se až po válce dozvěděla, že to bylo pro lidi, které převáděl shodou okolností tehdy 17-letý, myslím, že Josef se jmenoval Kotrla, byl to tatínek dnešní starostky z Rušťky, který měl statek kousek od nás a ten převáděl tady ty partizány přesně pod tou naší chalupou směrem na Putýrku, aby se vyhnuli těm cestám, po kterých jezdívali Němci. No, Němci to možná věděli, ale oni, dá se říct, se báli, ale víceméně všude byly vyvěšené, i na začátku Jasenky byly vyvěšené cedule pozor bandité,
A pokud Němci chodili, tak nechodili nikdy sami nebo po dvou, vždycky chodilo víc a ve většině případů chodili po sjízdných cestách. Takže takové ty chodníčky v lesech partizánské byly poměrně dost dobře, neřekla bych chráněné, ale byly bezpečné, zejména třeba v noci nebo v pozdních večerních hodinách, kdy teda ti partizáni nejvíc přecházeli. Tady třeba přecházel Štěpanov a přecházel tady Dolinov, kteří se snažili dostat, kteří byli přímo vysláni Murzinem k zjištění možnosti přesunutí brigády tady na stranu Vsetína a Hoštálkovských pasek. Ale v době, kdy v listopadu nastala akce Tetřev a partizáni nevěděli, co se vlastně děje s Ušiakem a s Murzinem, tak se snažili jim jít na pomoc a přímo tady přecházela 17členná skupina v čele se Sirotinem, kteří se snažili tedy zjistit, co s Murzinem se děje, a bohužel 9 z nich uhořelo na hornobečvanských pasekách. Ty Němci jako chodívali po těch cestách, oni se projížděli, chodili se dívat, jak pokračuje stavba cest, jezdili se dívat třeba na to místo. Tehdy fungoval třeba CAP jako hospoda, čili to oni se jako projeli. Ale že by chodili, že by teda byla vysloveně akce, že by tady dělali zátah na partizány, to tady nebylo. Tady jako v tomto případě, proto také si zvolili toto místo v okolí Ptáčnice za možnost zhozu zbraní, které bylo plánováno na říjen 1944. Vždycky, když k nám přišli takzvaní strýci, tak my jsme museli z chalupy ven. Že děti si to nesměli poslouchat, takže babička nás hlídala na dvorku. No a strýcové s tatínkem a s panem Škrabolou, což byl cestář v tom domku a taky byl zapojený v odboji, hovořili nebo dojednávali ty věci, které potřebovali vyřešit. No a ten den odpoledne, když jsme byli venku, tak najednou jsme zjistili, že po té silnici, která pod tou chaloupkou poměrně prudce stoupá v rovném úseku, se blíží družstvo na kolech Němců a měli psi, měli vlčáky. Babička už stačila, to slyším do dneška, ten hvízd, stačila jenom hvízdnout. A ti strýcové, já jsem, kolik jich bylo přesně nevím, ale měla jsem pocit asi, že byli 3, 4, vběhli tam hned vedle té chalupy, ono je to tam do dneška, byl v takovém skalním bodku vykopaný sklep. Ten sklep, to byl sklep na brambory, měl tam nahoře větrání normálními troubami od kamen, neměl ani dveře, to se jenom přiklopilo takovým dřevěným poklopem. Do toho ti strýcové vběhli, no a babička za něma přiklopila ty dveře. Přijeli Němci a s přesností jim vlastní si na ten poklop naskládali ty kola. Ti psi se mohli zbláznit. Do dneška slyším řádění těch vlčáků. Babička mě držela v náručí, tu malou Lidušku Škrabolovou, ta byla stejně stará jak já, držela její maminka. Vyšel ven tatínek, ptal se, co se děje. Oni se vyptávali pochopitelně německy, jestli tam nebyl někdo cizí, pochopitelně nikdo nebyl. No a tak oni odešli do lesa. Trvalo to možná hodinu, protože vím, že to skončilo, když už se smrákalo. Takže na tu dobu to musela být nějaká 5. hodina. A vzali si zase ty kola. A jeden z těch Němců mě vzal do náručí a řekl mě německy, to babička mě to překládala, že já jsem plakala, my jsme děti měli strach, že nemám plakat, že on má doma taky takovou malou holčičku a že se na ní těší. A já jsem od něho tehdy dostala tabulku čokolády. Já jsem poprvé v životě v té válce viděla opravdu jako tabulku čokolády. Oni si vzali psy, odjeli a
strýcové vyšli. Tehdy jsme mohli být na místě teda všichni mrtví. Ten celý listopad, v podstatě celý podzim roku 44, zima a jaro roku 45 byly velmi tragické, nejenom tedy pro naši rodinu, ale de facto pro celé Valašsko. Největší tragédie, která postihla tento prostor, byla tragédie zrady Emila Muroně, partizána, který byl celou dobu po Murzinově boku, který ho převáděl už po jeho zranění z Bečev směrem na Hošťálkovské paseky, který ho po té cestě vždycky přemluvil některé pasekáře, kde ho mohli jako ošetřit a přenocovat. A tento člověk, kterého Němci zajali při jedné z akcí, tak během týdne se změnil a chodil po chalupách a ukazoval na všechny, kteří tomu Murzinovi pomohli. A tak tehdy skončila celá část tady těch obyvatelů pasek z Růžčky, ať už to byli Siptákovi, pan Bartoň, manžele Koenigovi, pan Hlinský a další, skončila v koncentračních táborech a vrátili se z nich jenom dva. To, co tady lidé prožívali a v jakých obrovských stresech museli žít, se dneska dá velmi, velmi těžce připomenout. Na druhé straně i to, že sousedíková skupina byla zlikvidovaná, ale lidi, kteří v této skupině byli, pomohli k tomu, že byla schopna se znovu zorganizovat první partizánská brigáda Jana Žižky a v podstatě celá ta tragédie lidí ten odboj stmelila a dala mu novou sílu. To bylo v lednu. A já jsem tehdy byla s tátou sáňkovat. Bečva byla zamrzlá a já jsem jezdila na těch sáňkách za starou dneska poliklinikou nebo jako dneska úřad práce. Jsem jezdila do té Bečvy a nahoře stál táta a je zajímavé, že já ho mám před sebou jako obrovského člověka. Viděla jsem vždycky z té Bečvy dolů, jsem viděla, že má na sobě takové ty silné valašské papuče, kožený kabát a klobouk. A on, který byl vždycky takový veselý, tak on tam stál a byl najednou takový smutný, prostě mně se zdál úplně jako zvláštní cizí člověk. Do rána ho vzali. Ten záznam o jeho smrti nebyl, v Plattlingu, v knize úmrtí zapsán nebyl, takže my jsme až do 48. roku čekali. Maminka žádala potom o uznání za mrtvého, v 48. roce byl soudně prohlášen za mrtvého, teprve za ty 3 roky mohla maminka dostávat nějaké peníze, protože ona byla naprosto bez prostředků do té doby, já bez siročího důchodu. Že? No a maminka pořád jako prosila, aby bylo obnoveno pátrání. Bohužel po tom 48. roce už jako byl na špatné straně barikády, že? Takže už se nepátralo. A až v 65. roce můj manžel tehdy, když se trochu uvolnila ta situace, tak jako student vysoké školy měl možnost jet na výměnou akci do Německa. My jsme napsali tajně dopis a manžel ho v Mnichově házel na mezinárodní kříž do Ženevy s žádostí o pátrání. A teď si představte, že nám přišel úmrtní list s tím, kde je, přišel až v listopadu 68 a už nás do Plattlingu nepustil. Já když si vzpomínám na tu dobu po té válce, tak ti lidi, kteří tu válku přežili a kteří najednou měli pocit, že bude všecko krásné, že bude všecko se jim slibovalo, komunisti jim slibovali prostě hory doly,
oni tomu věřili a je fakt, že třeba lidi, kteří neměli doma na horách, neměli pro děti ani na boty, tak se dostali zpátky, protože zbrojovka potřebovala pracovníky, tak se dostali na Vsetín, dostali byt a najednou těmto lidem se skutečně ta situace zlepšila. Jo? A ta zaslepenost té vděčnosti, která nám neustále byla předkládána a která vlastně dneska rezonuje ještě v mnohých pořád, byla hrozná. Jo? To probuzení těch, kteří si to uvědomili v těch 50. letech, bylo taky hrozné. Jo? A potom to skončilo vlastně tím, že to, co se nepovedlo fakticky Němcům, co se nepovedlo Habsburkům, tak se povedlo našim českým komunistům, že prostě ten národ zlomili. Ten tlak byl obrovský a mně se to podařilo ustát. Já jsem prostě do té strany nevstoupila. Já jsem dokonce nebyla ani ve Svazu mládeže, já jsem nebyla ani ve straně, já jsem nebyla ani ve Svazu sovětského přátelství, já jsem se prostě vyhnala všem tady těmto věcem a manžel ten musel vstoupit do strany na vysoké škole, protože to byla podmínka, aby on se vůbec na tu vysokou školu dostal, protože on 2 roky se o to snažil, takže on tam jako vstoupil do strany. No a v 68. roce ho úspěšně vyhodili, takže od té doby naše zkušenosti s touto organizací na dobro skončily. Nikdy není možné přestat věřit sám sobě. To, co člověk ví, to, co člověk zná, mu nikdo nemůže vzít, ale také on za to naprosto jasně odpovídá. A je možné velice rychle přijít o cokoliv, ale znovu už, jak jsem říkala, není možné přijít o úctu sám k sobě. Aby byl člověk šťastný, tak musí prožít i dobré, i zlé. Protože potom teprve si dovedete říct ano, jo, přežila jsem těžké věci, ale dostala jsem se z nich a dovedla jsem si pomoc, nebo mě pomohli kamarádi a stálo to za to. Jo. Takže ono štěstí, to je v průběhu, štěstí není teď, že? Štěstí je vždycky o tom, až se člověk na to dívá zpátky. Teď si můžu říct ano, teď jsem šťastná, jo, a za 5 minut už to nemusí být pravda, že? Takže. Ale je o tom, že člověk si musí uvědomit, že to, co v životě dělal, takže to dělal tak, že se za to nemusí stydět. A já si myslím, že to je to štěstí a tam jsem teda šťastná opravdu byla. Thank you.